S kým drezu aktuálně, jo? Zlatá břízová omega. No a potom tady je zase na hřiště. Vytekáme, že tam. A přijde tady pro tebe speciálně. Jedeme po vysekaném traktůrku a tady máš svoji omegu. A tam je to podal tady toho vysokého. Vám pak vysvětli. Prostě tady v tom vysokým je toto vysekaný. Kromě toho je Potratí. Má dlouhý nohy, já už za ním běžím, ty vole. Krása. A to někdo štěrovačku, to je dole. Denis má štěrovačku. Všichni najednou musíme. Potem. Musíte být oblečený. Spodem. Počkej. To je špatně, to je špatně. Už je oblečený, víš? To jsem sice oblečený, ty vole. Ale jak si to mám zavázat, kurva? Jestli si oblečím tu moji, ale se to dělá. Jdeme. Dobroš? To jsem sice oblečený. A to už jsem nikdo nesundá, hoši. Jdeme! Kdo to by možná šel? Jeden! To je jedno. Jeden! Ty vole, tohle to jsou levý čeliny! Nevím jak ne. Jdem. Máš čas, za když konflidu. Denny! Neslyším motor! Denny! Ne, jede první kolo. Chci se připrat. Tu paruku nemusí mít na hlavě. Musíš. Můžu si to nechat dát nahoru. No nějak si to. Nějak si to udělej. Hlavně bacha na ten řetěz, ať se ti to tam nezamotá. I vzadu, myslím. Teďko je kolo, Eliška. Tak to udělejte. Po kole je něco. Ty pičo. Jeď. Co je po kole, Ivano? Nevím. Běžky, kolečka na konec. Dobře. Ať to nevypadne, jo. Nepí to, nemotat se. Skupinka, no krasavci. Já bych si nepovedl. Uvane, že ty si sem vůbec nezví. Jednou děláš baňku, vole. Já myslel, že chceš v pondělí hrabat takhle. Půjdeš se mnou do nemocnice. Ale jedno, já to vydržím, to mi stojí za to. Samara! Zostaneš tady. Denny! Martino, nechceš si tu parku nechat? Míša! Hezky, Martino! Dobře! Jo, dobře, Martin, dobře, výborně, hezky! Martin, pojď sem!
Dobře. Pojď tady sem, tady. Připravte se, kluci, můžete. Jedu. Jo, ještě se to. Zahoď kolečko a hned běžíme vrátit sukně, jo? Jdeme vrátit sukně, jdem! Pojďte! Všichni dolů a tady! Počkej! Nemusíte na sebe čekat! Stejně se počítá poslední, který doběhne! Hezký, dobrý! Koukaj se! Točíš hezky! Beru si tu vázací teda, jo? Si bereš tu vázací? Ne, všech jste ready? Ne, počkej, je hrozná práce, já nevím, co tam je. 3, 2, 1, start! Já koupi, dejte si to, že jsem hrdý jednu. To je ta vázací. O, to bylo, to bylo. Běžíme, hane. Máme? Nemám. Pofruj. Jdem. Okay. Karla. Já vezu Karla. Ty viděj, když Karla, když za 3 roma ležej. Karla byl nejlepší, když
kousek, ještě kousek. Až do cíle. Ještě kousek, ještě kousek. A jdem. Čikuta! Červený tým o tom moc přemýšlí, ztrácí minuty, ale teď se rozběhl. Nastává. Já nevidím. Jak se cítíte? Pohodě, pohodě. Až to, běžíme! Samozřejmě, důležité jsou ostré zatáčky. Tyto technické pasáže dělají jezdcům velké problémy, ale zrovna tato dvojice to zvládá v pořádku, si myslím. Teď máme menší karambol. Ježíš, paruka, to je, diskvalifikace možná. Ale balón, balón, balón. Dej si jeho hlavu. Ale balón, to mami nedrží. Tam balón za sebou. Možná tato jezdka není tak důležitá, ale kameraman, to je king. Trochu víc úsměvu do agentury. Tady máme příští první sportovkyně. Hopa, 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 hopa! No.
kamické louky. Není kam pospíchat, toto je takový směšný závod jenom. Tak já budu babička, mám já tohle zapotřebí. Já si myslím, že není kam pospíchat, důležitá je technika hlavně. Tady máme nejrychlejší techniku. Prostě s tu babou vypípnutý. Deny! Můžeme! Padáme! Ne, stop! To je ta spocená paruka, to je něco! Máme tu pěkné fotografky. Kameramany.
lidi, skládáme do tebe veškerý naděje. Ano, odšlápnou. Já bych potřeba další dírky. Hlavně nikam nepospíchat, ať ani zranění žádné. Já vám dám scénku. Jaký větší dírky, to nám popiš. Jo, tak dírky. Na boty. Jirko, napoď něco pro Veroniku. Co? Napoď mi do mobilu něco pro Verču. Mám tam asi 50 hodnek. Peťka. Tady z toho, neboj, skupinky tam mám. No dobrý, jedu. Má tady bejt. Vítko, nehoň se, pak budeš strašně zadýchaná. Jirka, šikulka, do toho. Ale byli tady lepší. Pěkně odšlapuj. Jdeš do práce. Luzan Tavič. To je on. Jedu, neboj. Ona to má jako lety na lyžích, už tam vyskakuje. Já už nemůžu. Ne, hoď se. Ne, jen to dej, neposlouchej. Dávej, jsi dobrá. A ona má krásný tříbarevný vlasy. Užívej si tu rychlost. Máš krásný pozadí tady. Tyhle šovka. Posadí úplně uprdele. Mě nedokáže takový rychlosti, nebudu moc dejchat. Jira! No, to je doba, kdyby se mi nespadla. Ještě mi reč nezoví, že jo? Takže ho poradí. Máš namoskováno. Jaký rozhovor do kamery?